Takže dívej se na to mini kolečku ve prostřed, jo? A až řeknu teď, tak se otočíš na stěnu a uvidíš, že se motá stěna. Jestli mi nevěříš, tak to zkus, tak jo. Takže začínáme za 3, 2, 1, teď. Takže až řeknu stop, tak ty se podíváš na tu zeď. Takže zatím se dívej do prostředka, pořád, jo. Pořád se dívej do prostřed, až neřeknu stop. Ještě se dívej do prostřed. A ještě se dívej, a stop! Viděl jsi to? Jestli jo, tak napiš do komentářů. Fungovalo to, zhypnotizoval si mě. Tak to se, pokud chceš další takovýhle videa z hypnotizování, tak napište do komentářů. Tak zatím ahoj.